Tak, je nový rok a my jsme lítat. Jak je vidno, všude je bahno. Je tady s náma strejda Vlasta. No myslím si, že letadlo je zbytečný vůbec točit, protože ty jsou v mlze. My máme nohy na stole. Zabahněný kolečka. A pozor, možná stihneme nějaké letadlo. Je tam. A pohled na Chučice. Je? Na 150 metrů se ztratíš jak nic. Nemá to žádný výrazný barvy, tak to Na? Tak. Máš v ruce.